Ale... Kdo to žere? 20 litrů. Asi zhruba. Levnej provoz, dobrý auto. Jezdí na benzín nebo... Na co ne benzín, no, záleží na tom, co to naučí to jezdit. Co byste za to chtěli dát? Dáme málo. Kolik? 8. 8 čeho? 1000. 1000 korun? No. To musíme jít dáme rozhodnout. Je to tohle auto. Pontiac. Dobře si ho prolíněte. Protože to takhle bude vypadat potom tamhle ten. Až si ho dáte dohromady. Pojďte se na ně podívat. Tady je za 8, 93. rok, ABS, klimatizace. Je to vám motor. Pod kůlnou. A hlavně to má techničák a čísla. Dobře, ale to chceme jít zítra pryč. Jo, mládenci, to jste si měli přišetřit, to je mi líto. To nemá cenu. A je tady něco, co mi fakt jezdilo teda? Hned? No jezdilo hned. No tamhle vzadu, nebo tadyhle ten kadet taky není špatný. Tady jezdí, to všechno jezdí, tamhle vzadu jsou motory, kola máme. Není problém. Není co řešit. Ale... Jo, tak malinký chybky, ale to víš, tak si hodíš nějakou generálku, aby není co řešit. Hnedka už... Jo, hnedka byste chtěli jet. No tak to jedině tadyhle vzadu. Není co řešit. No počkejte, to nás asi bez papíru nepustí na cestu, ne? Papíry mám, to je v pohodě všechno, aha. Není problém. Značky taky. Ideální by pro vás byl jste takový sympatický, mladý, perspektivní. Mám tu libový francouzský značky. A čemu to? No ale tak je to ideálka, vidíte, je to lepší. Řekneš policajtovi bonjour, on tě pustí dál. Když benga jsou tupý, takže je to všechno v klidu. Se s tebou dál bavit nebudu. Vy jsi měl německy, jak je to blbý. On trošku už umí to být tak a tak, takže jako lepší jsou ty francouzský. Já to řídit nebudu. No, kdo to, no to je jedno, kdo to bude řídit, ale je to pro vás prostě lepší, je to lepší krytina. No. Kolik byste za to chtěl? No, kolik máte peněz? 8 tisíc. 8. Snad je možný. Co? A budu dělat u armády spásy za chvíli. Že jo? Dobře kouří.
Boržuj. Jsou cesty hlavní, po kterých jezdí zločinci a policajti. A pak jsou cesty vedlejší a těmi pojedeme my. Uví. Čeče, mi se zdá, že tady jsme byli, ne? Před chvíli. Hygienická služba upozornila Pražany na špatnou kvalitu vody v koupalištích. K jejímu zhoršování přispívají lidé, kteří čurají do vody. A čurají všichni, řekl na vysvětlenou městský hygienik Václav Polanecký. Tady píšou, že rejsek je veliký asi jako 1,5 kreditní karty. To je změna, ne? Vždycky se přece používalo něco normálního. Sirky třeba. Pro srovnání krabička zápalek. Jak to vychází? Spojíme se světem. Už tam za svět. Ideální by byla Rumunka. Na co? Tu bychom s tímhle se podali oba. Oni jsou dobrý. Ne. Ale kdyby se jí to nelíbilo, já bych se nemohla stěžovat, protože by nikdo nerozuměl. A my bychom mohli říct, že jsme rozuměli jako, že chtěla, co? Hm? Nebo Maďarka, tam je to tutový. Ale jsou ošklivý. Ne. Si nemůžem moc vybírat. Nebo můžeme zbalit krásnou holku. Můžeme jí v lese vojet oba. Ale abyste jí museli zahrávat. Lopatku máme. Tropická vedra ochromila dnes ráno dopravu v hlavním městě. Věčná hlásí stupeň číslo 5, stejně tak křižovatky Ohrada a U Bulhara. Kolona vozů na magistrále se nehýbe a nevypadá to, že se ještě kdy pohne. Dobrý den. Dobrý den. Pojďte, my vás vezem. Ale to nestojí za to, chlapci. Ale jo. Jdu kousek do vsi. Kažte. Pojďte. Ale to nestojí za to. Já mám bebu. Vidíte, zhrabíme se, zlobíte. Takový pěkný auto, ještě vám to odřu někde. Pojďte pěkně dopředu. No jo. Tak. Krásný. A odkud jdete? Ale spole. Na louce jsem byla, hrabali jsme seno a to víte.
Práce pořád. No jejda. A kde vy jste byli? Z Prahy jedeme. Já vám přeju, abyste pěkný frajerky si našli a abyste užili dovolený. No? Tady u ty paní mě zastavíte, jo? Tady. No jo. Jestli vám to říká, že to nestálo za to. Tak ty hrabí mi dáte, abyste si je nenechali. A děkuju vám. Jste byla, ale že necháte vozit. No jo, to byli. To byli takový kluci šikovní a byli z Prahy. To nevadí. Vůbec nezáleží na tom, že jsme tu babičku svezli jenom 10 metrů. Tak jako tak to byl dobrý skutek. Kdybychom ji nevzali, tak jsme byli už dávno 10 kilometrů pryč. Dál. To je vlastně lež, to je nemožnost. Takže vlastně jedeme 10 kilometrů za sebou. Chápeš? To, co nás potká teďka, to jsme vůbec neměli zažít. To je něco speciálního. Počkej, co je? Kam jedeš? Odměna za dobrý skutek. Nazdar, chceš svést? Co tady děláš? Pojď. Tady umřeš. Tady tě mravenci sežerou, pojď. Něco? Já bych napít. Zařídíme. Česky. Neviděli jste tu někde takovou zrzavou holku? Ne? Ne, neviděli. Co teda chceš pít? Gin. No. Bez ledu. A tonik.
hned. Tak co chce? Hernet! No! Jak se to jmenuje? Kam jedete? Na jich. K moři? Tohle auto nemá papíry, takže přes hranice nesmí. No a co až tam dojedete na ty hranice? Pojedeme na východ nebo na západ. A pojedete přes Pelhřimov? Ne. Ale jestli chceš, tak tě tam můžem hodit. Teď potřebuju hlavně panáka. Kdo to byl ten v tom autě? Jeden kluk. Něco ti udělal? Ne. Co říkala? Nic. Myslím, že je mimo. Taky zpracuj, ne? Ta by mohla. Všim si, že ty kalhotky si pořád ještě neoblíkla. Takže vlastně pod tou sukní je normálně nástro. Asi jo. A myslím, že o tom ani neví. Jsi řekl, že je magor nebo co? Nevím. Tak hádat se snad ani nebude. Hele, už se oblíkla. Takže úplnej magor není. Takže tu kundičku už neuvidíme. Je, koukejte, Fata Morgana. Tam bych chtěla zmizet. To je dvorka. Tomu se říká, že se potí vzduch. A vy máte peníze? Peníze? Jak se staráš? Ty máš? Já nemám, ale já jedu s váma. No a? Tak bych chtěla vědět, jestli máte peníze. Ty je chceš, nebo co? Ne. Tak to nechápu. Kdybych něco chtěla. Už jsi něco chtěla? Já bych chtěla zmrzlinu. Magnum. Nechci si sednout dopředu. Tak pojď. Řekneš mi, jak se jmenuješ? Není to jedno, když za chvilku vystupuju. A kde vystupuješ? V Nepomuku? Tak s náma pojď aspoň do Sušice. Co? Co tady děláte, chlape? To bych se spíš měl zeptat já vás. Ve smlouvě o užívání naší lednice je jasně napsáno, že patří Algidě a že tam nebudete ale strkat nic jiného. No Pragolaktos, Pragolaktos, Scheller. Dobře, dobře. Člověče, divím se, že tu nemáte ještě kuřata a špena. Tak Aňa, jo? Jsem Radek. Ahoj. Máš takové kloubečky? Neříkej to. Proč? Mně se to líbí. Jsou jenom takový řeči, ne?
Já jinou lednici nemám, kam to mám dát? Lednice, ať vám dají ti, co vám sem vozí tyhle věci. Našitím to, odpojuji a zapečetím. No, co mám teda říkat, když chci, aby si s náma zůstala? Co, tak někam jdu? Tak zatím ne. Tak zatím nic neříkej. Vadím ti? Ne, mně se jenom nechce mluvit. Chcete kvůli těm vzorkům nějaký protokol? No, nebylo by špatný. Já, že bych sepsal mezi tím, kolik tady toho cizího zboží vlastně bylo. No, tak to nechte, nezdržujte se. Tak dobře, tak ještě magnum a naschle. Myslím, že fakt stojí o to tě zase vidět. Musí být hrozně steklej chudáček. A proč mu utíkáš? Mám ho rád, že nechci. Tak proč jsi s ním jezdila? On si dělá, co chce. Se mnou. Tak mu to vysvětlíme, ne? Byla někde v kufru. On ji má. Neměli. Mohl si ji koupit. To by se tak na něj podobalo. On je hrozně agresivní. Jednoho kluka skopal, jenom kvůli tomu, že nás viděl, jak se spolu bavíme. Do krve. Hele. A neděláš tady náhodou moc velkýho frajera?
Co se ho tak bojíš? Se vypere, co... Víš, já nic na převlečení, já to mám všechno u nich v autě. Tak co? Co se ptáš? Ty jí chceš. A když tě to zajímá, tak to stojí za pěkný hovno. Od té doby, co jsme ji nabrali, jsme si nic pořádného neřekli. Když to honíme s nějakým černým debilem. Tak aspoň se něco děje, ne? Hele, ta holka má jedny šaty a podle toho, jak je vybíravá, tak je získala na spoustu peněz. To my nemáme, vsadím se, že bude chtít spát v hotelu. Myslíš, že s náma zůstane? Přes noc. Jo, vykouří nám všechnu trávu a pak bude problém se jí zbavit. To by mi teda vůbec nevadilo. Hlavně by to taky nevadilo. Ale prosím tě, jdi a opíchej ji. Kdo se na tebe má dívat? Tady, ve dne, ne? Jo, já plavu na druhou stranu. Znám vás. Jsi nebezný. Když se stydíš, tak já se otočím. Ne, nestydím. Já kdybych byla chlap, tak bych tohle asi nepřežila. A co na tom je? No, jak se vám to ve vodě zcvrkne. To musí být hrozná potupa, ne? To je normální, to dělá každému. Budeme se projít někam. Kde je ten druhej? Tam, na druhé straně. Chci být sám. Jak to bylo s těma kolhotkama? Jsem trochu zlobila. Jo. Představ si, že jsem si je musela sundat a vyhodit je, jenom protože jsem je dostala od někoho jiného. To by to taky vadilo. A od koho si je dostala? Nevím. Asi od maminky. Od maminky? Viděli to. Tady ne. Proč? Nemůžu se milovat. Jde mi to. Proč ti to nejde? Nejsem zrušená. Teď mi řekni, co mám dělat, abys byla zrušená. Já se nechci vzrušit. Aha. No to je ale jiná. Třeba se budeme milovat. Ale ne teď.
A ne tady. Jdeme zadarmo. Můžu si ty píčky teďka vzít? Ne, to by se nám dávole, zatáž se zamknul volant a bylo by po nás. Zatáčka. Už musíme pořád zatáčet. Ten kopeček je takovej krásný. Už nemůžeme jet rovně. Můžeme. Můžeme si dělat, co chceme. Můžeme jít rovně. Pojedeme rovně. Sundej si brejle. Tak děcka, v pohem. No mi tady s váma fajn. Ahoj. Ahoj, čau. Ahoj. Kuba, čau. Škoda, že jste se líp nepoznali kuci. Škoda. Já se bojím, ale. Vše pozdě. Je to zamčený. Dej se. Jako do jazyka asi. Au. Krev. Já když se tak dívám nahoru, na nebe, tak vidím také dvě bublinky. To je za flíčky. Ale ty vidím jenom já. Mám někde oku. Oni si tak plujou oblohou pomaličku. A já jsem zjistil, že když se na ně nedívám, tak plujou tam, kam se dívám. Když se dívám na ně, tak mě neposlouchají a maširuju si někam pryč. A já dělám, že se na ně nekoukám a oni tam za mnou přilezou. A tak si je pěkně potom nevyhoním. Já mám taky takovou čárečku. To je zvláštní. Dlouho jsem jí neviděla a ona tam furt je. Plyne z toho, co jsi říkal, nějaký poučení? Nevím. Osvěžovače na záchod. No, necítím nic. Já jsem nic necítil. To je ti mají honičku, co? Ano, hele, ano. Sundej dolů. Jdu. Rodina Mařena, počkej, zavoláme Mařenu. Už jdu, nesu smetáčky, Mařeno, a všechno to tady uklidíme. Nazdar, nazdar, nazdar. Kde máš Blaženu? Blažena, já jsem tady pomohla. Sama samička, tady žádný jiný holčičky nejsou. No, a jak to zvládneš, když se na tebe vrhneme všichni najednou? Na to nemáš. Abych ti někam nekousl. Mařeno. Že to nemusím dělat se všema, když už jsem teďka hodná. To se uvidí. Řekl Ferda. Kde je?
znám, ale... Kam jde? Nevím. Ale jde pryč? Nejde. Ale jo? To je normálně pryč, že vás tady nechá. Tak si jde. Ale máme tričko. Hej! Počkej! Máš moje tričko! Pane! Energii! Hej! Ty vole, proč to udělala? Ty s náma chybělo. Mrcha jedna, ty vole. Takže ti fakt nedá? Víš, že ne. Tě za lepším. Nechala tady šaty. Tak je všechno jedno. Že jsme v prdeli. Čověče! Tady! Tady to prdlo! Aha. Ty vole, tak... Já to už nikam nepojedem asi, co? Ne. Asi je. Vole. Radku, máš fetiš? Ale hovno, lid, co je vyprané. Radku, Radku, hej! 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 Je to umělecký dílo. Je to vlastně krásný. A je to dokonce podepsaný. Arma Beton. Myslíš, že pyramidy jsou vyšší? Tohle bude vyšší. Pro srovnání. Pravička zápale. Proč se z toho nekouří? Ono to nefunguje. Umělecký dílo není o toho vypracovalo. To jenom jako. Má to v nás vzbuzovat emoce. Třeba šetřte elektřinou, nebo to tady spustíme. Smrad. Tam se
do tramtáry. Mrky letí místnou matce, letí rychle hlasu nejtočí zemi. Mrky letí místnou matce mý, že mě jednou naposledy mrakům závidí. Kolik toho na tom světě uvidí, mraky letí nízko nad zemí. Že mě jednou vezme sebou do Trantárie, vezme sebou do Trantárie, vezme sebou do Trantárie. Před sebou jenom rok života. Záleží, jak to myslíš. No, jestli byste se snažili na všechno se vykašlat a něco si užít, třeba něco vidět, anebo jestli byste se snažili, aby tady po vás něco zůstalo. Čo by mě to bylo, kdyby to po mně něco zůstalo? Mně to už bylo jedno, ne? No, něco by tady po nás zůstat mělo. Co? Aspoň děti. Takže Franto, ty už můžeš být v klidu. Už můžeš klidně umřít. Ty jsi tatínek? No. Ty jsi ženatej? Jo. A stačí ti to? Bohatě. Ale umřít se mi stejně nechce. A ty jsi taky ženatej? Depar. Takže si můžeš dělat, co chceš. No vlastně jo. A co děláš? Mám holku. Stačí ti to? Za jednoho? Za pokoj. To spím v autě. Je to 5 Jimů Beamů. Mysli na to. Aspoň, že nám nic neukradla. Co? Kam mohla jít? Ty neměla prachy. Nic. V noci. Ta se nestratí. No zdrhla. Já myslím, že zdrhla už. Že už pryč. Já jsem totiž měl, já jsem měl jít s ní, víš. Já jsem měl, ona se šla sprchovat. Mě to vlastně najevo, že mám asi jít s ní. No. Když se nedával tu kořálku, tak bylo v pohodě. Myslím, že to nějaký osud nebo něco, víš? Co? Zrovna tady ta holka tam byla, no. Jestli je tohle tvůj osud, tak potěš pánbu teda. Co já vím.
to by se nelíbilo, fakt? Ne. Pěkná hloubka. Čemž to neřeš? Pěkně se smála. Měl takové ryzavé vlásky, takové chloupky, jako broskvička měla. Jdi spát. A stejně ten panák, jeden panák jsou vyhozené peníze a nemusela zdrhnout. Budem si něco mít? Ne. Dobrou. Já jsem vám přinesla snídaní. Ahoj. Co tady dělá ta kočka? Co udělal? Bože, jak si to stalo? Takový drát s bodným kolem. Vosnatý drát se tomu říká. Kde jsi byla? Já jsem byla pryč. Celou noc? A ten drát byl rezavej. Tak to mám vytrávenou krvinku asi teď, jo? Nemáš, jsi očkovaná. My jsme očkovaný. Proti kulhovce, proti pelichání, proti červíku. My máme psa, vlčáka. On je hroznej neurotik. Pořád si ho musí někdo všímat, protože jinak kouše. Už nás všechny pokousal doma. Jednou jsme si s Hanzíkem hráli. To je ten pes? Ne, to je ten kluk. Ten, co tě honí? A já jsem ho přivázala na postel, za ruce, za nohy. A hráli jsme si. Když byl velký, tak jsem odešla a pustila jsem tam toho psa. A on k němu přišel a chtěl aspoň pohladit nebo podrubat. A on se nemohl hýbat. A nemohl ani křičet, protože tomu psovi taky vadí. A tak tam ležel a nemohl nic dělat. A já jsem stála za dveřma a koukala jsem se, jak se potí. Strach. Házení kamení do řeky, na nábřeží a do stráně je přísně zakázáno. Pamatujte, že lehkovážným jednáním by mohlo dojít k vážnému zranění osob v těchto místech přítomných. Mezinárodní, městský, národní výbor. Mrtvý orgán. Proč toho psa neutratíte? My ho máme rádi, dítě náš. A jak to vlastně dopadlo? Ukousl mu ho? Ne, jenom mu ho očuchal. To já bych si teda od tebe svázat nenechal. Taky se neznáme tak dlouho. Budou po nás střílet, když nemá pistoli? Oni střílejí jenom po ozbrojených, ne? Kdo ti říkal, že nemá pistoli? Já jsem žádnou neviděla. Usměj se. Policajt. Otáčej se. Nemá, tak mám pocit, že se na mě všichni koukají. Takže koukaj. Měli bychom vypadnout. Mně si chce čůvat. Máš strach? Tobě se nechce? Teď ne. Proč mu to tak dlouho trvá? Kam potřebujete? Kam se chcete dostat?
Do pekla. No. Peklo? Marie, nějaký peklo! Nemyslej oni čertovi kameny. No čertovi kameny. To musíte. A lepší tadyhle vpravo, vpravo, doleva zatočit po 100 metrech a pořád po hlavní silnici. Máš? Mám. Kolik? Vzal jsem 1000. Skvělý. Takže už jsme jim ujeli, už nás nebudou honit. Jo, už jsme za vodou. A není to málo, 1000 korun? To víš, to je malé město. Mohla bych teď řídit? Umíš to? Já neumím ty šlapky šlapat, ale volantem umím. No tak to dáme dohromady, já umím zase jenom řadit. Takže mě vlastně už k ničemu nepotřebujete. Ty budeš ty šlapky šlapat přece. Běžel sedlák po poli, hledat krávu v okolí města nebo vesnice. Nezáleží na ničem, jenom na té krávě. Zmizela mu někde v trávě, najednou tak vysoké, jak je moře. Černá voda, slepé ryby, je doba té potvory. Nohy stojí na poli a v hlavě praská nit. Cítka se dál netočí, chybí tady průvočí. Co by řekl sedláku, co by řekl? Yeah.
pozici automobilů, vyprošťování osob, havarovaného vozidla. Vlastně je. Ty mu zdrhla, nebo tě vyhodil, nebo jak? No, my jsme se pohádali. A jak jste spolu vlastně dlouho? Myslím, že 4 roky. Ale mezi tím se hádáme, takže spolu nejsme. Takže vlastně asi tak 2 roky. Aha. A proč se hádáte? Nevím. Aby se něco dělo. A co tak děláte, když se nehádáte? Třeba jedem na výlet a tam se pohádáme. Nechceš cigáro? Nemůžu, pracuju. Je, jak máš takhle sluníčko za hlavou, tak ti svítěj uši a vypadáš jako takový robůtek. Jsi taková moje kamarádka. Lesy, jenom lesy, medvědi, vlci a obrovští mamuti. Jaký velký. Asi tak. No a ti mniši přišli, vytáhli pily, usekali stromy, vytrhali pařezy a začali tahat šutráky na ten klášter, ale předtím ještě pozabíjeli ty mravence. Já jsem si vždycky mnichy představovala jako takový bledý mlýňavky. To byli normální chlapi, svalovci. A to si tady dělali všechno sami? Všecko ručně. Stavěli, malovali, psali a modlili se k Bohu. A nebyly tu žádný ženský? Sem ženský nesměli. 700 let. Cítíš to? To znám. To je ve všech klášterech. To je duch místa. Tak o to voní ve zpovědnici. Jsem někde četla, že když chlap žil bez ženských, nebo je dlouho neměli, tak potom vydávají takový zvláštní pach. To slovo. Co chceš říct? No, něco jako znovu střebání. Resorpce? Resorpce. Resorpce semene. Já bych chtěla, abys mi to tady udělal.
srabe. Pro mě. Ne, tamhle ta chaloupka. A vypadá hezky. Ale mu tamhle ta malinká. Je, yeah. Ty ten, jak ho upálili, toho? Ty paláš, ne? To je Hus, to je Liška, Ryšava, Zygmunt a mu říká, kamaráde, hele, mistře, Jane, Huse, běž domů. Běž domů. Máš tam jako navštěvu. Hele, Masaryk, Verich. Tady je Dušek od nás ze školy. Je, kytara. To je moje. Je, to jsou takový malinký destičky. Já tu Sodoma. Neskář. Je korn. Korn? Ty si pamatujete korna? Můžeš to pustit? To ještě dneska hraje. Desku. Je, on je tam namalovaný. Ne, ne,
strán. Konec nutných her a zpátku, zahulnej silnější zvánky strán. Včera se vám ještě můj člun líbil, vítr dělá a já trochu slíbil. Odpuste mě, cizí pane, chtěl jsem říct jen to, že pane, prsa rybaně. Čuču na dvorku, nastartoval motorku. Ponorku. Motorku. Ponorka se zlomila. I čučunu zabila. Zabila! Co první má je totiž tady? Ne? Na Srivance zmítané národnostním konfliktem mezi většinovými Sinhalci a menšinovými Tamily vláda prvomajové průvody zakázala. A hotovo. Mám tady celostátní sjezd patologů. Odborná část byla doplněna i společenským programem. Večerním varhaním koncertem. V mohutném proudu pracujících a mládeže byli i svazarmovci s deltaplánem. Řidič František Hlásek se svým nákladem zamířil rovnou na meziskládku do střediska Tymáko. Zrovna tu přečká dny volna a poté poputuje do blobudského střediska odštěpného závodu v zemědělské zásobování a nákup přeštice. To nerozumím. Co to čteš? Takže nějaké, já nevím, co to je. Projev soudruha Gustava Husáka. Tady jsou vždycky odstavec a každý odstavec začne soudružky a soudruzi tady. Mužství Robin Hood. Saddam Hussein rozdává kuvajtský majetek. To je ta válka, co byla v zálivu? Ta byla 15. ledna 91. To jsem totiž dva dny před válkou přišla o panenství s Honzíkem. V zápase už o nic nešlo. to si byla ještě pod zákonem, ne? Už mi byla 14. No, za to teď trpí, no. Jako ten Honzík, co? Podívejte se, jak se ta figurka hezky směje. Hm? Vy se tady hádáte. Přijde to, že jsem poprvé dostal hysterický záchvat smíchu. Bylo mi 6 let. Co to je? No, telefon. Vynález starý 100 let. Proč nám volá? Víte, že Američani vyhráli druhou světovou válku, protože uměli správně zacházet s telefonem? Kdo hodí nejmí? Pojede do hospody pro pití. A něco k jídlu. Pět. Pětka. To je blbost. Dvojka.
Kamenička! No jo. To je blbost. Ale asi budeš muset jít ty, protože Radek neumí řídit. Jak to, že tam nic nemá? Co jim to udělali? Představ si, kolik jim teďka tak může být. Jak vypadá. 50 nebo 60. Co bys dělala, kdybys tady s ním zůstala? Je to chlap? Jak to myslíš? Psal by si, co chce? Takže by se s ním vyspala? Jacques jour, je vais coucher avec toi, mon amour. Dala bys mu? Já bych si chtěla povídat o něčem jiném. No ale mě to teďka zajímá, tak mi to řekni. Chceš to slyšet? Chceš to opravdu slyšet? Jo, chci. A uneseš to? Máš na to? A co myslíš? Jo nebo ne? No, kdybyste to stihli. Jsem byl furt s vámi. Slib mi, že mu nic neřekneš. Hrozně bys mě shodil a sebe taky. Třeba v sušici. Celou noci spal jako děťátko. To by mi Franta neudělal. Udělal. Co uděláš ty? No, co uděláš? Nevím. Jseš chlap nebo co seš? Jdi pryč, prosím tě. Vypadni, už mě nebavíš. Kdy volal? Vždyť je to furt do kolečka. Já nevím, někde na Šumavě, v Loučkách. Jak bude chtít, mně je to jedno. Ah!
Nechci ti tu šrubu jíst. Nemusí to být. Tak to nedávej, já už nebudu křičet. Musíš být tradičná, víš? Abych to nevydržel. Nebudu to trvat dlouho. Ruce mě bolí. Není to být tu. Kam jdeš? No nechávej mě tady, Radku. Rozvaž mě dělejte! Co je to? No co to je? Co s tím budeš dělat? Radku. Radku, mluv na mě. Radku! Proboha, co s tím budeš dělat? Nesmíš křičet. Co tu svíčky? Já vím. Já jsem si to s tím Frantou vymyslela. Všechno. Víš, že jsem tomu chvilku fakt věřil? Tak proč to děláš? Protože tě mám rád. Ale nějak se nemůžeme sejít, viď? A tak by to bylo pořád. Každý to chceme někdy jindy. Teď se můžeme milovat. Pak to všechno skončí. Čekám venku. Co já nemůžu? Udělej mi to. Rozvaž mi nohy a udělej mi to. To nejde. Já nemůžu. Jsi za nima, ne? Myslím, že ne. Ale já neměl adresu, telefon, nic. Kdybych chtěla, tak ti ho dá. To
Holky třeba zapomenou. Tohle holky nezapomínají. Čověče, to by mě zajímalo, jestli mu volala předtím, než s tebou byla, a nebo potom. Proč? No. No, jestli mu volala potom, tak to pro tebe není moc dobrá vizitka. Tak já ti to teda řeknu. Já jsem s ní vůbec nespal. Ty seš vůl. Fakt, že ne. Jdeme zadarmo. Vojáku, inženýre, pioníre, tatínku. Neříkej mi tatínku. Stojíme před zásadním rozhodnutím. Na východ nebo na západ. Protože s jihem už jsme skončili. Ty vole, policajti. To je v pohodě, to je nějaká bouračka.
Nehoď!